klíčem jde těžko. Každý den vaše děti musí pohledět a dozvědět se spoustu nocných slov, který nemusí znát. Noční můry, který se jim ve snech denně objeví, jsou vaše práce stejně tak, jako jim v noci nejde spát. Prej dokud smrt nerozdělí, byli by tu všichni tuhý. Řešíte jen jak to skončit, ať se o vás moc nemluví. Vidíš druhý, přitom se jiní říkají, že si obludaj. Jde ti o to, jaká bude ostuda a pomluva. A kde je omluva, ke který by tady někdo dospěl? Proč asi máváš potomek ve škole špatnej prospěch? Je dobrý pozastavit se občas na okolnostech. Dost těch, u kterých je na tohle vážně pozdě. Proč asi nejí, už ani doktor neví. A nepomáhá koupit dceři ani drahý střeví. Psychologům už to začíná být celý podezřelý. Skvělý po roce u cvokaře se řešení objeví. Fotr koupí drahý dárek a matka ještě dražší. Předhání se před sebou tím, co dítě jen víc straší. Kdo je lepší, koho vybrat, s kým jít? A to stačí k tomu, že jen cítí vinu, pač na něj furt někdo tlačí. Proč ti dokola lže a nastaly krádeže? Utíká ti z domu a chytil se nový mládeže. Začal se tahat s partou, rodiče mu nevěří. Sere na povinnosti, který na něm často náležej. V době stresu bere drogy, co ho hodí do pohody, aby si od těch dvou lidí, co ho ničí, trochu oddych. Rodiče se můžou zlobit jenom sami na sebe. Dobrý je si uvědomit, kdo byl vlastně podveden.